Květnoví absolventi Hlineckého gymnázia studují první semestr na vysokých školách. 7 se jich rozhodlo pro přírodovědu a stejně tolik pro pedagogické fakulty, po 4 pro medicínu, farmacii a práva, další si vybrali technické nebo ekonomické obory, studium chemie a také mezinárodní vztahy. Přijímací řízení na vysoké školy dopadlo pro absolventy úspěšně a teď se Gymnázium Karla Václava Raise chystá na přijímací řízení na 8letý a 4letý studijní obor. Den otevřených dveří na Gymnáziu Karla Václava Raise proběhne ve středu 25. listopadu. Seznámení se školou pro uchazeče o 4leté studium a jejich rodiče začíná v 9 hodin. Budou jim předány potřebné informace a mohou si neformálně pohovořit se současnými studenty. Žáci se mohou přímo zúčastnit dopolední výuky, prohlédnout si laboratoře, jednotlivé učebny a budovu gymnázia. Pro uchazeče o 8leté studium a jejich rodiče budou informace i program připraveny v 15 hodin. Také v letošním roce Gymnázium Karla Václava Raise pořádá osvědčené přípravné kurzy z matematiky a z českého jazyka na přijímací zkoušky. Zahajovací schůzky se konaly pro žáky 5. tříd a jejich rodiče ve středu 21. října a pro žáky 9. tříd ve čtvrtek 22. října. Příprava probíhá v budově gymnázia a je bezplatná. Na první hodinu českého jazyka, která se konala 4. listopadu formou testu, přišlo 28 žáků 5. tříd. Ve čtvrtek 5. listopadu žáci 9. tříd naplnili 2 učebny. Více informací k přípravě i přijímacímu řízení naleznete na webových stránkách gymnázia.